Ahoj, já jsem Xero. a vítám vás u dalšího videa a v dnešním videu se podíváme na nový prosincový Battle Pass. Sice mám jako spoždění týden, Battle Pass začal před týdnem, ale bylo to bohužel zapříčený tím, že prostě chodím do školy a, a nemám zas tak strašně moc času. Asi jste si jaké všimli, že nebyly teďka tolik streamy a videjka taky jako ne zas tak často a to je příčin právě tím, že... Nemám prostě za stověk času. Wargaming si pro nás připravil na uh, prosinec, na Vánoce docela, docela velmi v pohodě Battle Pass, uh, ve kterém teda jako úplně hlavní tahoun je prostě jako sobovej tank, prostě tank s parohama. Uh, je to docela cool věcička a minimálně jako už jenom kvůli tomu, už jenom kvůli tomu bych, bych si ten Battle Pass koupil. A samozřejmě v tom Battle Passu je i spoustu jako dalších, spoustu dalších super věcí. Tady to je jako vypsan všechny ty odměny. je tam 3100 goldů, 4 miliony 000 000 kreditů, 98 tisíc friček, premka, certifikáty, boostry. Dva tanky nám Battle Pass přinese Panzer 38 NA, což je, což je čtyřkový německý light naprosto no zbytečný tank. Ten Rudolf, je, ten, Rudolf je, zajímavější rozhodně. je to, je to v podstatě, je v podstatě Sherman, je to Easy 8, to znamená má 12 stupňů deprese, je to fakt v podstatě, v podstatě normální Easy 8, nebo Fury, akorát to je prostě přeskinovaný. Později Pozdě ve, ve, videu se na to podíváme potom, na ten tank, jak vypadá, jaký jsou jeho staty. v Battle Passu taky bude Vánoční pozadí, který vypadá docela pěkně, a asi se ho tam pak hodím. A uh, budou tady taky ty, uh, samozřejmě, vaults, uh, což se překládá jako trezory. Uh, trezory. Uh, Každý, že jo, ty trezory fungují tak, uh, že že máte nějakou defaultní prostě nebo nějakou základní uh, hodnotu, ať už free check goldu, nebo kreditů a. Uh, ty trezory naplňujete tím, že hrajete. V Battle Passu vždycky jednou za čas narazíte na, na prostě kontejner a tady si to můžete přečíst, zvyšuje velikost trezoru na kredity na 750 tisíc. To znamená, že vy, jak postupně progresujete v tom Battle Passu, tak si zvětšujete a zvětšujete ty trezory a takže ty trezory můžou být nakonec fakt jako velký. Myslím si, že tam je nějak... Já teď nechci jako strašně kecat. 2000 goldů, se můžu podívat teoreticky takhle dozadu, uh, 2000 goldů, 50 tisíc fríček a milion a půl kreditů, asi něco takového. Takže na takový hodnoty můžete ty uh, navýšit úplně zadarmo, jenom tím, že hrajete, to si myslím, že je hodně fajn. Uh, jsou, to, jsou, jsou, to nějaký kamufláže vánoční, který ale se mi jako fakt extrémně nelíbí, takže já nebudu asi nějak jako previewovat, nevím hm. no nic moc. Uh, co je zajímavý, tak, tak je tak je tohleto. Uh, Rudolf, uh, prostě náš vánoční sáňkový uh, tančík, uh, na který ho prostě přiletí ptáčci a, a jako já se musím přiznat, mě se to hrozně líbí, já jsem prostě takovej, já jsem takovej kýčovitej, mě se to prostě líbí. Já bych, já bych mnohem radši měl ve hře nějaký takovýhle prostě tanky než, než jako annihilátory smashery a jako přijde mi tohle to jako fajn. Uh, co se týče charakteristik, tak je to prostě normální šestkový easy, eight, uh, takže nic extra, sem tam nějaký pancíř na věži máte, uh, jste docela pohyblivý, budete nabíjet s vybavením nějak 4-8 vteřiny, něco takového, uh, prostě, prostě úplně, úplně klasická šestka. Uh, má 12 stupňů deprese, to znamená, že to bude docela příjemně hratelný. Uh, já si ten tank asi pak vostovkuju, uh, protože, protože se myslím bude hrát, myslím, docela příjemně. Uh, jeho prodejní cena nevím, kolik je, ale myslím si, že to bude 500 goldů, podobně jako Agent uh, nebo Agent nebo Eraser, ty se dali oba prodat za 500 goldů. A, a tak, no. Uh, je, kdybyste teda chtěli, tak, tak si taky můžete z Battle Passu vyjezdit perníčkový avatary, protože prostě perníček, perníček for the win. Uh, Tady jsou ještě ty kamufláže v ostatní. Asi asi je hodně subjektivní, jako jestli se vám líbí. Mně teda upřímně fakt ne. Mm, ještě vám ukážu tady tu. To jsem ještě neukazoval. To je třeba jako úplně strašná, ale to je jenom. Můj skromný názor, který nemusí nikoho zajímat. Uh, takže já si myslím, že. Pokud jako máte navíc 130 korun, což stojí tenhle Battle Pass, tak rozhodně do něj jděte, protože za 130 korun tam jsou prostě, je, je tam jako strášně moc odměn, jako, jako ty věci z toho Battle Passu mají cenu klidně prostě jako jako přes tisíc, třeba 1500 korun úplně v klidu bych si troufal říct a, a prostě za 130 korun. Jenom jako tím, že hrajete a plníte jako denně mise, uh, přijde mi to hodně fajn. Tak jo, uh, takže tady pro vás teda ti, co jste, co jste, chtěli video na Battle Pass, tak tady máte video na Battle Pass. Um, rozhodně se můžete těšit, až si odemknu Rudolfa na nějaký stream z Rudolfa, nebo nějaký video s Rudolfem. Uh, já si myslím, že by to mohlo být docela, že by to mohla být docela bžunda. Tak jo, uh, kratší informační video o... Battle Passu, doufám, že se vám líbilo, budu moc, moc rád, když mi do komentářů napíšete, co si myslíte o tomhle Battle Passu, jestli kupujete, nekupujete, váš názor celkově na to. Chci moc poděkovat všem memberům za podporu tohoto kanálu. Děkuji, guys, moc si toho vážím. Pokud byste i vy na členové chtěli podpořit, navštivte popis tohoto videa a hnedka první odkaz. Uh, v popisu najdete taky uh, můj Instagram a Discord, kam se neváhejte připojit, ať nepřijdete o žádný uh, informace, novinky a uh, Moc krát za sledování, uh, budu se na vás těšit u nějakého dalšího videa nebo streamu. Mějte se zatím pěkně a ahoj.